Vítám vás zpátky u zombíku, přátelé. Dáme si další minihry, který se nám odemkly. Jenom řeknu ještě, než začnu, když to stejně slyšíte, že asi my se úplně neuslyšíme, protože jsme pořídili našemu Andulákovi kamaráda, takže tady bude hluk. No. V tomhletom kole máme za úkol. Co bychom tam ještě dali? A to stejně využiju všechno, je to jedno. V tomhle kole máme za úkol vyplnit tyhle ty místa těma hvězdičkama. Což mě právě tohleto kolo mě přivedlo na nápad zkusit i ty jiný kola, právě ty s tím bazénem, jenom s hvězdičkama. A v skutku to tak fungovalo. Takže tady se nečeká nakonec nějaký vlajky nebo něco, tady se prostě dohraje to, až když se tohle vyplní. Tak a už je teda nejvyšší čas začít stavět nějaký bojový pozemní jednotky, no. Jaký jiný taky. Tohle je nevýhoda jedině, no. Tak, výborně, to jsem ráda, že ho to trefilo. Nicméně tenhle ten, nevím, ten vypadá jako kdyby tam chtěl dojít. Já to tam nemůžu dát právě, no. Tak mu pošlem ještě ze spoda další. Stejně tam projde, to je zmetek. No co už. To seš teda pěkně drzej, chlapče. No, tak to už to nechám tu vodit. Jen co se mi jich povede mít trošku víc, tak to bude už pohodě. Jen ty začátky jsou takové trošku náročnější. Patník ještě k tomu. Tak to jo. Ja. Když eventuálně, i kdyby mi ji sežral, tak jako je zajištěné, jo. To bylo tom žádná. No, asi se dáme ještě jednu takhle taky, náhodou. Teď dostane docela slušnou čoču, ale bude to málo. A tenhle ten by tam možná dojít nemusel. Já se nechci utrácet tady za ty zelené hračky klasický. No jo, teď už to půjde. Možná asi nebudu stavět ani ty bramborový mini. Mini maxi. A teď už to bude pěkně odsejpat. Jaká zvlna nám jde? Aniž bych tomu měli nějakou lajku teda.
A abych se toho zase až tak neobávala. Co se flákáš, čílej? To vidím, že nic neděláš. No. Já tam jsem to asi úplně dávat nemusela. No, možná, že stínu zachránit. Dobrý je to. Ještě tři kousky. Ježiš, kýbl, he? Budem potřebovat nějaký... Ani ne, hele, oni ho zvládnou. Nemusíme na to plácat sluníčka. Na božíšky. Mě zajímalo, kdybych měla víc slunečnic, jestli bych to stihla postavit dřív, než ty kýbly vůbec přijdou. Je to dost možné. Nicméně... Tady ten... Tady by ten možíšek se teda očividně nestratil, přece jenom. Budiš vám dopřán. Co tenhle ten? On se k tomu taky nemá. Tak ještě jednu vlaječku, ale to už teďkon bude chybět poslední hvězdička jenom. A máte to. Tak máme tady zombie kvárinárium nějaký. Ježiš. To bylo taky nějaký psycho, tyhle tohle. Musíme zase nazbírat 1000 sluníček s tím, že teda tady krmím zombíky, jak to. Jak rybičky a každý ten mozek stojí nějakých 5 sluníček asi jenom. Není to nějak příliš jako vzrušující tato hra zrovna. By spíš řekla, že to je takový jenom takový nápad. Když mají vyloženě velký hlad, tak zazelenaj. Možná, že pak ještě nějak... Ještě mění další barvy, to teď nevím. Se mi nějak asi nikdy nestalo, jsem vždycky nakrmila včas. Tak a teď už asi možná... Bude stačit, ne? Asi, aby jsme taky ty sluníčka si nějaký nechávali. No, už jsme aspoň v půlce. Hraju si s myšlenkou, jestli to nemám pak zrychlit, tenhle tu část. A tak jako vy si to když tak přeskočíte, když na to přijde. Tak. No.
Jakoby nic. Big Hole Twist, to si teda teď zase vůbec nevybavuju, co to je. Ne, není to tam to. Ne, tohle to mi nejde. Ach jo, tak tohle asi určitě zrychlím, možná. Jestli ne, přeskočím, protože tohle to fakt neovládám. Já nevím, proč to nejde přeskočit, takhle přetočit. Mám tady na tu hru nějaký tupec. Nevím, někdy to, a nevím, jestli to jako jde přes, přetočit jenom, jako když se pak vytvoří ty trojice nějak nebo co, ale to by se tady, ne, to by se tady nevytvořily, musel jít takhle. Ale tady by to, ne, taky ne vlastně. No, hovno tenhle ten systém. Kolik potřebuju toho? 75 jenom. Se mi nezdá. Je vlastně 75 letěch otoček, ale ne sluníček, bohužel. No, sežrali mi kytku, no. A máš blbý. Dobrá zpráva je, že až to jednou uděláme, bude od toho pokoje. No si říkám, že tohleto... Tohleto kolo bych asi možná se měla i přeskočit, co se týká nahrávání, protože tady vám fakt neukážu, jak se to dělá. Teda. Akorát ze mě dostanete ještě tak psotník. No. Takže tady jsem se uchýlila ke zkrácené verzi. Nebudu trápit vás a sebe. A jsme užitřili čas, co si budeme povídat. Tak tady máme zase trpezlíky. A to už jsme viděli, to je de facto jedna z těch... To je jedna z těch... Meziher. My jsme taky mohli přeskočit. Tak, ovšem tohle jsme nevěděli, Portal Combat. Tady jsou propojené cestičky. A já se teď zase budu muset znovu naučit, takže to funguje. Protože jeden je vchod samozřejmě a druhý je východ. A ještě se budou i přehazovat nějak samostatně. Ukaž, co to bude dělat. Jo, nevidí nikoho zrovna. On kouká semhle. Dobře. A i tak se dá. Takže ten ho uvidí teďko, ne? No. Jdeme si dělat takhle postupně. No. Jako jo, no. Prostě když obsadíme všechny tyhle, tak bychom eventuálně měli mít všude dosah. Tady je toto tež, taky zase čumíme tadyhle. Takže tam prcne toho. A musíme si sem teda dát i hlavně ty na všech pozicích, aby byly kaktusy, protože jsme tam viděli, že půjdou s balonkama. Ale bychom mohli odprasnout rovnou. Nevotravuje. Samozřejmě to znamená, že to letí mnohem delší cestu, že jo, tyhle ty. Tak, portál, už se to přehodí. Jsem čekala trošku větší action teda. Nevadí. Ono to teda potom hraje jako roli na velkou, jestli máte tu kytku před nebo po. A jo, jasně, oni totiž vlezou tady hned. No to je docela nepříjemný ovšem. Tak jim tam dáme takovýhle přivítání.
Něco tady jde někde a já nic nevidím, že by tam někoho... Blázen na to nevadí. Jo, teď se nám přesunul taky jenom tenhle ten černý. Zase pro změnu. Kdo ví, jestli teďko není vchod tady, ale to dost pochybuju, že by se vraceli. Že by jim to stížili. To víš, že ne. Víš, že ho tam nechali schválně. Ty vole, ani mi tady hnedka. Jako ten, ty vole, ten mě tady docela sere, ten portál, jako. No spíš tady tenhle, ten mě tady sere, že je tak blízko. Tady ještě máme, teď už mám teda kaktusy všude. Ty vole, tady zase. Portál, dejte tenhle ten pryč. Ten mě tady strašně točí. A pak. Počkej, ale to si stejně nepomůžu. No, pomůžu, když mi přijde. Kdyby mě přišla ta, oni jsme ty vole, tak dáte si ze mě srandu. Kdyby mi... Ty vole, jako vážně. Jako opravdu. Už se tam nějakým způsobem prohlodali. Tak jako ale... Tak takhle stupidně se mi to snad ještě nikdy neudělalo předtím. Kdybych měla dva vchody hned u tohohle toho jako. To neudělalo úplně inteligento a tady máme první sežrání mozku. No dobře. Tomu já se umím postavit. Taky bodeď. Doufám, že teď ty portály nebudou skákat jako hned sem, to je fakt jako pěkně nahoru. Tak a nějak inteligento bych prosila. Ne, zase jsou tam, už jo. Samozřejmě, že nebudeme mít žádný... Čím bychom to odstříleli, že jo? No tak jestli tenhle sem vleze, tak by měl vylíst tady, ne? Jestli se nemýlím. To samý tenhle ten. To bych docela chtěl, aby tam došel, aby mi to ukázal. Tenhle ten tam dojede. Proč ne? Aspoň, že tak. No, v tom případě jo. V tom případě pěkně vchody mi dávejte nakonec, to beru. To jo. Já tam jsem to teda ale prodat nechtěla, jsem to chtěla vrátit do té lajny. Co už? Tak ukaž, co to zase bude. Je to vchod? Přehodilo se to i s tím vchodem? Jo, to víš, že hajzlové. Mě zajímá, jako tenhle ten jediný má jako ustřílet teďkon. Teďkon ještě jo, ale potom. Tady to zůstalo ještě furt, že máme vchod tadyhle vzadu. Dáte pokoj.
To beru, to je dobrý. A problém byl, že se teď určitě přehodilo i tohle. No to víš, že jo. Tady je vchod. To mám radost teda, pravdu. No tam já přece ani nic nedám. Mám jednu lajnu bez kaktusu. To jo, aha, sakra. A tady vás jde hodně. Tak, ono vám to neuškodí. Když se jim o něco zaseknete, jo, tak zrovna třeba ty mrcho. Jo, ale. Co bych potřebovala? Tak dík, že jste mi to dali. Teď už musí se trefit vždycky ty balonky. No. To ne. Teď jsem to řekla, že se musí trefit vždycky ty. To jsem s tím předtím také problém neměla, ale. Tak do třetice, ale to jsem nečekala, že tady takhle zaseknu. První je to, že se vchod tady, ano, tak to je opravdu milé. Tak jako, že no. Come on, jenom dvě lajky. I tady je vchod, tak fajn. To je opravdu super. Na huby, tady je vchod vlastně. Jo. No dobře, jo. Aspoň jeden stojí, dobře. Kaktusí. Kdyby aspoň byly hnedka u toho vchodu, by tam aspoň byl jeden kousek prostě. Přehoďte tohle prosím a teď mám kot i tady. Buďte tak hodný. Oho, tak fajn. To je opravdu milý. Jo, jo. Ráda. Tak takhle se mi úplně nezdá, že bych zvládla jako takovýhle. Jasně, kýbl, no, proč ne? A co je tady? Tady vchod? Tak tady vás to přece musíte dát. Zase kýbl, ty. Ořech už je nahlodaný. Trošku trolling tady, jo, jo, jo. Jde to pryč. Zase dopředu, počkej. Oni budou jako chodit takhle pořád, jo.
celkem pozoruhodné teda. Kdyby tady byl vchod, tak musí být tady, ne? Já vlastně můj průtu, teda, jasně. Nějakou. Tak. Balonek neproletěl, dobrý. Ale stejně máme ještě tady. Teď už jsou všude. Takže kdyby se, pokud se mi neteleportuju někam zaprdal rovnou, tak bych to měla teda moc odstřílet ty. Já tady je vchod asi. Teď je vchod tady, no pak tam už to zase o to přijdem. Tak to bude vchod tady teď. Takže mi zase polezou sem ty zlové. Tady je vchod. Ech. Počkej, já jsem tam měla dát ten vařík před to, já jsem debil. Ještě vaříšek, prosím. Nebo tak. Ale poslední vlajka. Za chvilinku. Za chvilku poslední vlajka, to už si dáme. Do třetice určitě. Pojďte mi ještě vaříšek, já si ho takhle sem pěkně hodím. Prej ne, prej zásoba, dělte si prdel. Prej zásoba oříšku. Byla vypotřebována. Jo, tady ne, tady to je... Tady je vchod zde. A máme šestí ořech ještě tamhle v tom, no. Budu muset tenhle ten kaktus ho snažit, no. Se nedá nic dělat. Hele. Tak ty máš času dost, teď na to, když na to přijde. Tak, balonky by měly být zajištěný. A považte se mi... Dobře. Cože, jak to? Jak se tam dostali, když tady mám ořech? Jo, oni, cože, tady to diva. To bylo ovšem vyčurané. No, to si nemyslíte vážně tohle, ale... Ale ono už má štěstí, už je konec. No tedy. Zap to. Hele, a 20 litrů. Mohla bych si koupit, kdyby mi to náhodou k něčemu ještě bylo. Tak bych si mohla koupit... Kde to máme? Tady, 9 míst. No, pozoruhodný díl, ale je to pro ně všechno zatím. Takže zatím čau.